Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska se u dobrodružňáku s Vendou. Čus. A Vendo, co budeme dneska dělat? Dneska budeme dělat kompost. Kompost. Vlastně jsme v minulém díle udělali tenhle ten krásný crafting a vypadá úžasně, teda sice nevím, že jestli v tom něco budeme dělat, ale je to náročné. No, hodně toho budeme v tom dělat, ale... Sakra. No, bude to hodně složitý. Sakra. A ano, dělali jsme tam komposty, různý srajdy, další. Jakoby jo. No, takže Veno, co budeme dělat teďka? Jo, tady jsem ti udělal, jo, questíky si udělej. Ty si určitě vezmu. Pár jsem jich tam dělala, teďka se mi tady vypolují briky, ale ty ještě nemám, ty jsem dělej tamhle. No a jednoduše, Maki, když tady vlastně do toho advanced craftingu, už jdu na něj. Černýho craftingu, tak se ti tam ukáže, že jsme konečně teda získali materiál na ten fluid extractor. Tak si ho můžeš vzít. Jo. Tady z toho černýho. Jo. Hej, to je super, jak to tam nechává, to jsem myslela, že to tady není. Jo. Ok, tak máme. Seber si ho a někam ho placeni, protože budeme ho potřebovat, protože budeme v něm dělat různý věci. Jo. Tohle bychom mohli skopat. V podstatě jo. To skopu. Možná bychom si mohli potom dělat trošičku nějaký, jako ještě třeba místnosti, jenom přímo pro nějaký určitý věci. Teoreticky bychom to mohli udělat plně nahoře. No, třeba někdy, nebo... Ale sice to je strašně daleko zase odsud. To je pravda, no. Vy, že tady používáte furt jako všechny věci. Ok, no. Tohle to pak někam strčím. Nějak takže to máme nevím, cože jsme si to udělali. Oh, to je hustý. Trifluid extractor. Jasně, vítej. Takže prostě nějaký tank, chápem. V podstatě, Maki, máš ten humus, co si mi minule nějak získávali? Mám jeden. No, tak mi ho hoď. I tak. A v podstatě ten bychom měli hodit prej tady do tohohle. No. A tím, že ho do toho hodíme, nevím jestli sem, nebo dolů. Tak někam to zkus. Prostě někam bychom to prej do toho měli dát, ale mě to tam nad tím nechce vůbec nic teda dělat. Potřebuji asi nějaký tank, nebo já nevím, jak to v tom funguje, protože měli bychom to do toho dát a prej by jsme z toho měli získat ten metan, který my potřebujeme na pohánění tohohle jasný. Právě. No, právě. Ale jenom nevím, jestli se nám třeba tím questem ještě něco nevodemklo, já se v rychlosti na to kouknu. Ale počkej, jo, odemklo. Nějaká. Jo, vidíš, empty cell, možná tu empty cell právě budeme muset dát do tohohle, aby se nám to jakoby do toho dalo? Nebo vůbec jako nevím. Jak máme ten fluid, tak hned vpravo to, tak to si taky můžeš dělat complete. Jasně, jenom nevím jako jestli, jo vlastně, a vidíš, a on se nám dá dvakrát, tak jo, tak dej complete a... No už má právě nějaký servo, co to je? Nevím, ale získal jsem taky dvakrát a tím pádem se nám otevře... Pak máme flu... Jo, nějaký quest s empty cells se nám otevřelo. Já mám lemon light soda. A... Cože? Teda sice to nevypadá moc lákavě, nevím, to jsem dostala. Já to mám taky. A co s tím jak to vypadá? Jo, vidíš? Já vím co. O co, že to můžeme napojit tady na tohleto? Sakra, a... tady toho je. Počkej, no. já ti to zničím. A dáme to vedle sebe, jo, schválně. No jasný. Nech to tam. Ale tady má... Tohle? Dáme jako... to takhle a zkus to propojit. Jako tohle? Jo, jde to propojit. No propoj to ne, ale myslíš si, že to bude fungovat? No, musíme to nějak zkusit. No protože tady mám ještě servo. To servo nevím, extracts co je. Item fluids from something. No. A nebude to potřeba to napojit sem takhle nahoru? Hele, já ti řeknu, že vůbec nevím ještě, jak to teda funguje, třeba možná ještě... Side, left, east. Dusty? Všimni si toho, když koukneš na tohle a držíš shift, tak ti to ukáže, jaká je to strana. Aha. Ale proč? No to nevím. Na 100% na to budeme muset... Počkej, podle mě to budeme muset... Ne, tak ne. To možná to servo k ničemu, nebo... Já. Ne, ono to jde napojit... Ano, tohle to dej pryč. To mě tady úplně vysírá. Když dáš tohleto, tak na to můžeš dát. Ale dál jako nevím. Jasně. Dál nevím. No a ono na tom servu je napsáno, že extracts items lomeno fluids from something. Je možný, že ono to jakoby by měl vysávat z tohohle, když je to napojený z toho na tomhletom. Takže a ono to má být teda naopak. No kdybychom to dali naopak, kdybychom třeba zničili tohleto. A i tohleto tečko tím pádem, a na to bychom právě dali ten fluid. Ale víš, že se to ničí. Ne. Já už to třeba nemám tohle. Nebo to jsi možná vzal ty. Já jsem to možná sebral, spíš to jo. Bylo ono, no.
A když tady dáme tohleto, tak by to teoreticky mohlo vysávat z tohohle. Já si spíš myslím, jestli to nemá být napojený na tohleto černý. Jo, tak já nevím. A nebo... Já nevím, já se v tom moc nevyznám. Ale nicméně měli bychom možná udělat ještě teď jeden už by to celkem sedělo. Já to mám teda třeba v obráceně, já mám to černý maky tady. A jo, teďka to je tady. Ježišmar, jaký divný. Hele, pojďme udělat ještě questík na nějakou tu empty cell, což by měla být jakoby zkumavka nějaká, no. Ve který bychom teoreticky možná na to ten přijdu. Metan, ve který bychom mohli ten metan normálně mít. Jo. Už mám dobře. Super. Potřebujeme na to kladívko, dva tin pláty, dva tin ingoty a jeden glass pane, což je jo, to kladívko mám. Jo. A nepoužitý. Kladívek, který mám byl opravdu hodně, hele. Dva ingoty, dva... A glass plate. My ty tin pláty počkej, vůbec já tady, nemáme. Myslíš to, jak se dělá? Za čtyř nebo za dvou? Možná z šesti? Já myslím z šesti maky. Jo, dokonce z šesti mám tady to. A dám si toho tam radši 8. Dobře, já udělám ty tin pláty. Dobrý. Jo, z šesti. A... Tady máš jeden. Jo. Díky. Já to rovnou vycraftím, takhle, jeden tenhle ten a kladívko. Takže mám teda čtyři ty cely. Ano. Vypadá to takhle, koukej. Hned kouknu. Já jsem ti to hodil. Jo, už to vidím. Hustý. Takový zajímavý celkem. A i briky koukám. Ano. Zajímavý. Takže to claimnem. No a zároveň se nám teda odemknul quest, že prej... Filling cells. Jo, to jako máme zase jako plný. No, jak je naplňovat? The cell, methane gas cell, že máme teda udělat. A to bysme teda... Tyjo, chemical reaktor? Cože? My potřebujeme chemický reaktor? K čemu? Co? To tu lahev? Nebo co jsi to dělal? Tak je nahoře. A jo. Máme tam čtyři teďko. Jsem dobrá, co? No, ale... Dál nevím, Mendo. Já furt přemýšlím, jak tam dát právě ten humus, fluid latex. Latex tam, fluid tank, up front. Fluid? Je to takový zvláštní. Jo, latex, fluid. Vidíš to tam taky? Jo, dole. Já se kouknu na ten questík s tím fluid tankem, fluid extraktorem. Jo, aha, víš to, že když na něco, když jeden na to z toho klikneš, tak tam máš pět, jakoby... já nevím, jak to popsat, čtverečky s... buď tam můžeš udělat křížek, nebo... že to je očkrtnutý. Jo, a víš, co jsem možná zjistil? No. Když tam dáme ten... ne. Jak to... počkej, ještě jednou. Já čekám, Vendo. V klidu. Teďka vypadá, kdyby jsi byl na záchodě. Ale ne, bože. Ale ono mi to tady ukazovalo. No. Hovering with Oakwood. Ono mi to tady, já jsem se koukal na ten, do tý questbook, do tý knihy. No. Že fluid extractor, to je to, co tady celou dobu s tím teda jako děláme. No. Že pomalu ničí logy. Jo, vidím. Dřevo. Mm-hmm. A generuje z toho latex. No. Nebo metan. A zkoušel jsi tam dát dřevo? No zkoušel, ale já nevím jak. To je ten problém, že prostě nevím jak to do toho strčit. Prostě lidi, jak máme strčit sakra ten lok? Že tady toho řeknu je ještě nějak něco, hodně. Maky. Já ti ještě možná něco řeknu. No řekni mi to. A jestli to tak opravdu bude, jako tak, musí to být na tom. Tak jsme trapáci, možná. Ne. A co děláš? Já jsem si myslel, jestli náhodou tady tohoto černý, no. Jak vidíš, jak se to tam jako vrtá, no. Tak jestli to právě nemá být směrem nahoru, víš, jako že to bude vrtat to dřevo. No ty jsi blbec. Bože, jak ti tohle mohlo napadnout? Já nevím, prostě jsem si řekl, že by to vrtalo, prostě no. A nevadí, Vendo. Já nic jiného mě jako nějak nenapadlo, prostě. Jako chápu, no.
Jako vůbec nevím, jak tohoto třeba má fungovat. Jako jediný, ale... že k tomu máme tyhle ty dvě, no musíme na to prostě přijít do dalšího dílu. Přesně tak, ale zase, co se tak koukám, tak prej si máme teda vykraftit, aby jsme teda udělali to metan gas cel. Tak jo, neuděláme kompostovajte. Je, na to potřebujeme ten woodcasting. Že si prej máme vykraftit chemický reaktor, Maki. Vendo, no? A nemáme si udělat ještě kompost? Tu klícku na ten kompost? Chceš? No, jako bylo by to fajn. Získáme biomasu a možná bychom teoreticky mohli, no. Čekaj, jak já to udělám? Dobře. Potřebujeme jenom jednu, ne? Nebo dvě? Ty klícky. Jenom jednu. Dobrý, mám jí. Jenom jednu, paráda. Mám jí. Máš klícku. Tak tam dej ten kompost tvůj. Počkej, já už na to koukám, co to tady squeezing, ježišmarja, to... Biomas. Jo. Do kompostu dej... Jasně, jasně, leafsy nebo... No jasný, to bylo i klasicky. Máš klícku? Tam mám dát tohle. A máme to asi nechat, aby se to teda vytvořilo v tom. A dal jsi tam ty třeba? Leafsy. Dal jsem jedno ten kompost tam. Máš ještě nějaký jeden kompost? Nemám, ale zkusím tam dát tohle. Tam to vidíš, to tam to... Ne. Jde tam jenom ten kompost. Tak to asi momentálně musíme nechat. Dobře. Nějakou určitou chvilku. Jo, 150 sekund mi to ukazuje, tady to máme udělat. A já to nevidím. V questbooku to je, aha. Když na to klikneš na ten na to biomasu, nebo co to je, víš? Jo a jo. No, ale dobře, tak ještě vrátíme se na ten metan gas cell. A můžeme to teda získávat právě v chemickém reaktoru. Chemický reaktor si máme vykraftit díky různým plátům a já nevím sakra, jak to máme teda udělat. Do hajzlu, proč je to tak... Totálně složitý. No, to se mě neptej. A nebo, já jako nevím. Já fakt nevím, lidi, hele, jestli... počkej, když se koukneš jakoby na tu questbook, na tu tvojí, na no. tu, když si všimneš, tak tady máš, jo, kompost, ten je teďka, co jsme dělali, tu klícku, pak tam máš tu biomasu, něco, a pak to jde zase nahoru. Jo, a je tak možný? Jestli to nějak nesouvisí furt spolu. No je to možný, že ještě ten squeezing takže gas... Takže vlastně proto nemůžem nic dělat, protože to potřebuješ tu biomasu a tak. Já si myslím, že zajímavý. Jo. Zajímavý nápad. A jo, já koukám, že máme úplně totálně nízký hunger. Maki, dáme si smoothie. Chceš? Ne, nechci. Já mám, jestli chceš. To je dobrý, já si tady uklidím inventář, protože mám absolutní bordel. Dobře, až si dám tu lemonovou sodovku. Dej si, Vendo. Tam mi skoro nic nedá. Jo, ale pej, jsem rychlejší. Dobře, paráda. Tak jo, já nevím, jestli ten kompost ještě furt není, ještě se neudělal 150 sekund, že stále neuběhlo. To je blbý, jo, ještě mám tohle. Musíme prostě ještě chviličku počkat, já se s tím najím. Tak já počkej, já se jdu vyspat, protože slyším pavouky. Pej se vyspat, já si vezmu ten rýžovej chleba. Oh, to mi přijalo docela dost. Už spím. Super. Maki spinka. Makinka spinka, ano. Ježišmarja, zombíci. Vypadni! Je, tamhle umírá. Dobrý, je mrtvej. Furt kompost! Dělej komposte! Asi je pomalej, nebo prostě... Hrozný. Já jsem získal nějaký grave ale dust. Ale už máš biomas. Jú, super. Já jsem získal nějaký grave dust. Dobře, máme teda jednu biomasu, tím pádem se nám teda splnil quest. Doufám. Ne, máš 4. Můžu 4! Tududum. Takže... No. Potřebujeme nejdřív ten kompost zase. Do hajzlu. No, což jsme v háji. Takže potřebujeme být, Maki. No, nemám, jo, čekaj, já si jdu pro. Jestli chceš, já mám ten pohodě, bowmeal mám taky, už mám 18 kostí. Dobře. Jdem na vít. Nejde ta biomasa získat nějak jinak ještě? Ale nevím. Nejde tam dát třeba i něco jinýho? Tam mám třeba kukuřici. Tak, koukám jako co by se... Počkáme, veď. Počkej, jak se dělá bumíl? Ti řeknu, že vůbec nevím. Z kostí to nejde. Jo, počkej, já ho musím rozemlít. Ten mortár. Už ho dělám, už mě to napadlo. Dobrý, přišli jsme na to. Ale stává se, jo? Jo, v pohodě, já nic neříkám. Já si taky myslím. Je, počkej, dík, tady máme 10 vítů, co děláš? Nemohl jsi to říct dřív?
takhle chudinka makinka musela jít pryč daleko od tebe. A ty si určitě plakal, že se ti stejská. Já, jo. Zabít tě. Ale. A tak aspoň si vezmu hezky. Ale dal jsem tam 8 kompostů. No. A on si tam dal celý. Jako všech těch 8 se jich tam dalo. Jo? Jenom teďko uvidíme, jestli se nám to teda bude zpracovávat po jednom, nebo jestli budeme muset čekat 8x 150 sekund. Já doufám, že asi všechno naraz. A chceš jahůdku? Jo. Jo, a myslíš si, že si ji zasloužíš? Já si myslím, že ne. Samozřejmě, že si zasloužím. Já si zasloužím všechno. Máš 2 jahůdky, víc nedostaneš. Já jsem ji zasadil. Já taky. Dobrý, už mám. To je úplně na houby, jak prostě to chceš sežrat. To teda no. Nic, asi momentálně chviličku maky počkáme, než se nám to teda udělá. A jsme hned zpátky. Jasný. Lidi, přišli jsme na novou věc. A to konkrétně to, že už víme, jak ten fluid extractor funguje. Takže než se nám teda letím k tobě. Jo, než se nám udělá tady ta věc. Ano. Je to fakt úplně totálně jednoduchý, my jsme fakt jenom dementi. Maky, pojď za mnou. To má být na sluníčku, ne? Ne, na stromě. Na stromě? Jo, takže jaký můžeme z toho zničit? Jaký chceš, vyber si. Dobře, tak to je ten. Tak, jednoduše maky, máme to dát ke stromu. A počkej, možná to asi máme otočit. Musí to být směrem, že jo, k tomu... to černý musí být tam směrem k tomu, víš co? Tak to jdeš z tohohle směru. Tak takhle? Jo. No a my v podstatě to teda musíme... Dáš tam už tam tu? Jen přemýšlím, jak to má být, nebo to musí být normální klasický dřevo? Je možný, že to musí být klasický dřevo, jo, ještě pozor na to. Tak to zkus a uvidíš. Možná, dobře, já tam hodím teda ten empty cell. A je... Jo, odtyve to fakt! Vyrábí to fakt latex! Ale proč nás třeba nenapadlo k tomu dát jako jenom dřevo? No, nevím. Ale stává se, jsme dementi, jo? Jo, prostě jsme. Jednoduše my prostě musíme teďko neustále čekat, že tam se nám teďko vytváří latex. Jasně, a ono se to předá nahoru. Ano, ano, ale já nevím, teď se nám vytváří latex a my bychom třeba spotřebovali, aby se nám vytvářel spíš ten metan. Ale... Já si myslím, že třeba jestli ono si to bude pak dávat nahoru, tak jestli třeba z toho něco nevypadne. Je to možný. Nebo v podstatě možná se nám tady tohle ten empty cell naplní právě tím latexem. No hele, uvidíme. Já právě třeba ještě tady koukám právě na tu vikinu a právě koukám na ten latex. A... Jakoby no... Celkem jako na prd věc, jako teda nevím, no. A, počkej, latex cell se nám udělal. Jo? Už máme teda latex cell, vidíš, můžeš to všimnout. Jo, jenom, já bych teda spíš jako radši, kdyby tam byl teda ten metan, no, fluid latex, no. Je to na prd, že se nám tam neudělá teda ten metan. Ale dobrý, tak zatím máme teda tohle, tady se nám vytváří teda metan. Já si tam vezmu teda nějaký ty cely z toho, aby se nám to všechno nenaplnilo do toho latexu. Dobře. A tady teda se nám to snad už teda, jo, už máme biomasu, paráda. Oh, super. Takže to už bychom teda měli, můžeme to rovnou teda odkliknout. Musíš asi zase vybrat, tak já si vezmu silver coinu. Ne, dej si ten lootbag. A už to si vzal silver coinu. Seš vocas, mě se to seklo. No, a máme si vytvořit nějaký squeezer. A mě to nejde vzít. Vendo. Musíš si vybrat. No to jsem si vybrala. Chápe ten to. Squeezer vůbec nevím, o co go. Squeezes, flattens and crushes by jumping on it. Redstone pulls to reset. K čemu sakra je ten squeezer? Mě se neptej, já to... Pro je to nejjednodušší cesta, jak získat metan. Mm-hmm. Že když tam do toho dáme biomasu a budeme na tom skákat, jako fakt, tak vytvoříme metan. Ha, konečně, až teďka se mi to odkliklo. Paráda. Oh, super. Maky, potřebujeme 6 ironových plátů, to bude úplně totálně nejjednodušší. Já ti je tady rovnou vezmu. Ano. A musíme to zase dělat v tom velkým a potřebujeme hodně koblu. Koblu? Jo. Počkej, máme. A klasický, jo, nebo je to jedno jaký? Já, je to úplně jedno. Jo, tak prostě... se tam nějaký vyber, máš tam 3 druhy. A proč já? No, tak já nevím, který se ti prostě bude líbit. Modrej, zelený, normální. No tak, modrej. A doufám, že se to nezmění na modrej. No, hej, modrej zrovna nejde.
Tak máš tam i klasický. Právě ten klasický asi předpokládám, že budeme potřebovat. No jenom doufám, že to bude... Jo, to vyjde. Ale jo, počkej, my tam nemáme ty pláty, já si říkám. Ale z té to nejde, vidíš to? Vidím, no. Neděláš to blbě? Nedělám. Jsi si tím bazalt, jistý? Dolomit, kobalit, soapstone, greyvek, dacit, migmatit, čert, stone má být, ne? Má to být stone baky. No, tak si to ještě vypal, ten nemám. Já to jdu vypalovat už konečně. Ten nemám, bohužel. Už to vypaluju. Můžeš jít nahoru. Dobře, polovinu. Ať to máš rychlejší. Jo, chápu. Tak. Já se jdu podívat na toho venku. Vypaluje se to, no schválně, já jsem taky zvědavý, třeba se nám tam... Prej ne. Máme, co tam máme. Latex furt. Latex cel, k čemu nám bude latex, já nevím. Je! Pozor, když se toho dotkneš, dostaneš slowness. Ježišmaro, to jsi nemohl říct dřív? Děkuju. Už jsem to sebral, neboj. Ale děkuju. Vypadá to fakt divně. To zase musíš potvrdit. Vypadá jak slis. Jo. Sakra, máme dost velký teda slowness, ti řeknu. Ani nevím, na jak... Jo, už je to dobrý. Já ho ještě furt mám. Já ne. Pomaz mi. Nepomůžu, můžeš si za to sám. Ale ne. Jo. Je strašný. Tak, stone a stone, dobrý, máme 10, takže... Máme to. Oh, super. Squeezer. A na to je na co? No, na tom budem skákat, Maki. Co? Jo, hele, mám do toho dát biomasu a skákej na tom. Jo. Ježišmarad, co to je, vidíte to? Dobrý, bych z toho. Máme v tom 250 metan gásu. A... Ježiš, to je kravina. Já nevím, přemýšlím, jak to teď resetovat. Vidíš to? Jak to resetovat? No to nevím, ale když to rozběž, tak podle mě to rozběž úplně. Jako, další tam dát nemůžu. Venda to pokazil, zničil to. Počkej, tak já to zničím fakt, neboj se. To zničíme. Ne, je to tam. Jo, je to tam. Tak tam dáme víc tý bio... Ne, víc to... Tak teďko skáču já, hele, koukej se, jo. Ale, hop. Ještě blbý. To je tak srandovní. A jenom 200 pare to tam zase, vidíš? Ty, jak to třeba do toho napojit? No to nevím. 250 metr... No. Ty jsi to sebrala? Jo. Nebo máme na to... Ne, tam do toho dáš tu? No právě, a jestli to třeba nefunguje... Tím, že bysme jako mohli... Skákej na tom, obětujem jednu. Třeba se to do toho dá? Já si myslím, že ne. Ještě furt na tom skákej. Já nevím, jako nic se neděje, jo? To je divný. To je divný. Získáš tu? Ne. Ty, tak čím to máme propojit něčím? Nemáme to propojit tady tímhletím? Fluicit? Ale možný to je. Já nevím. Maki, já se jdu vyspat. Dobře. Už máme zase večer. Nevím, to takový divný. Ne, jsou tady monstra. Nahoře? No, prej tady jsou monstra, dobrý. A úplně nahoře? To nevím, ale já jsem mal peaceful a už spinkám. To je divný. Dobrý, máme easy. Tak, zkus to propojit. No a jak? Nějak jako, já nevím. Ne, takhle přímo u toho jsem nemyslel. Počkej, ale už to tam není. Je to v tom? No to nevím. Je tam 250 metanů! Hustý! No vidíš, jsem chytrá. A kde? Víš co? Už ticha. Hele, dám ti tam biomasu a skákej, Maki, radši, jo? Schválně mě zajímá, jestli se třeba stane něco to, že když teďko? Máme tam 500, no. Ale jak se to dá? Počkej, já slezu. Tak nic. Jsem myslela jako, že mojí váhou se to dá zase nahoru. Tak to je jaký nahoubí, že to furt musíš jako zničit. No a fakt to musíš asi jakhle furt neustále ničit a to, jako no. To je teda fakt otravný, teda vám řeknu, no. Dej mi tam něco. Šup, můžeš.
To je, tak je to divný. Asi se pak na to asi kouknem, ale aspoň už to funguje. Přesně tak. A my na ten jeden pickex potřebujeme 1250. Na jeden pickex. Oh. Jo, takže to bude trošičku ještě chvilku trvat, než to uděláme. A nemůžeme nám strkat i něco jiného? Hele, já jsem se koukal a my si to potom můžeme nějak zautomatizovat pomocí nějakého redstoneového signálu. Takže až budeme mít redstoney. Pozor, dobrý. Až budeme mít v podstatě redstone, což budeme mít díky těm ironovým pickaxům, tak v podstatě budeme moci mít nějak jako, nějakou automatizaci, že nebudeme muset skákat a takhle. Mm-hmm. A bude to jednodušší zase, jo. No, tak tam aspoň máme? Něco. 1250 už tam teďko máme, ale ještě furt počkáme, ještě furt spotřebujeme ještě tady tyhle ty dva, tady mám, tak to tam už máme v tom. Dobrý. Nič to. Že s tím stonovým to je pen nadlouho hrozně. No, co se dá dělat? Tak, poslední. Ještě jednou, tohoto a ještě jedno máme. Tak. A tohleto. Počkej, já mám ještě jednu biomasu, kde jsem sebral biomasu další? To nevím. Zvláštní, tak ale super, tak ještě můžeme nějaký pracovat, že? Já nemůžu skákat. To nefunguje. Zkus to. Jo, jde to? Dobrý. Dobrý, ještě teda mám jednu. Dobře, taky tam ještě dej. Tak, super. Už tam je 2000 tam už je. Super. Tak, a jak to teda teďko vycraftit ten pickax? No. No, to nevím. To já teda taky teď nevím. Ty kráso, no. Jak si teď můžeme vycraftit pickax? Prosím, povězte mi to. Potřebujeme teda... to mít v tom Blacksmith Workshopu, což máme. Ježiš, ono to už vytěžilo ten log. Jo? Jo. A udělal to něco z toho, ne? No, jako furt to jako bralo tu. Hele, proč mi to nejde vzít? Já, ono, tam je latex a já potřebuju metan. Tam je furt latex. Hmm. Hele, tak to zatím tady nech. Dobře. Kašle na to. No, chtěl bych možná říct, že budeme evidentně potřebovat asi nějaký ještě věci na ten pickax, protože předpokládám, že jen tak jenom prostě ty věci, co tam jako má, z čeho se to kraftí, ještě jako nejsou jenom to potřeba. Protože koukám, že potřebujeme teda 4 torčky, teda sticky, 2, 4, 6, 7 ironových těch ingotů. Mm-hmm. Takže sticky já mám. Já tam skvěle zkusím do toho rovnou hodit. Jestli to teda fungovat nebude, tak jsme v hajzlu. Mm-hmm. No, samozřejmě, že nefunguje. Vidíš, že my, jak máš napravo, takový jakoby raz, dva, tři směrem nahoru, takový no. Políčka, tak do těch se musí dát nějaký věci. Konkrétně, no. Potřebuješ tam ten artisan hammer, no. Jak máme, mm-hmm. Ale evidentně jich potřebujeme 12. Mhm. Nebo já, jo, Vendo, máš když tak nějakou ještě tu butelu. Butilu? No, jo. Tu skleněnou. Jo, jo, jo. A hodíš mi? Jednu. No, jedna mi stačí. Takže, mám to udělat, Maki? No, můžeš. Já se o to asi postarám. Takže já tam teda hodím to kladívko. A ještě nějaký další dvě věci, ty krása. To ještě mě teda jako tady podělá. Je, co to je? Co tam máš? Ale otevřela se nám, no čisto nebudu, třeba jenom 2 kopry a 3 planky. A co se ti tam odemklo? No, koukni se do questbooku. Nickel ingot a... Už to vidíš? Tohleto, kouknu se. Jo, přesně ty ten gas burner a no. Pliers, tak ty potřebujeme na to vycraftění toho pickaxe. Přesně to já teď jdu craftit. Už to mám? Ukaž. Jo, tak jo. Ten gas burner hoď tam nad to kladívko. Ano. A pod to musíme hodit ty nůžky. Jak vidíš, je tam v tom questbooku. Jo, ty, co jsou pod tím. Jo. Jasný. Detect submit. Jo, to není tak těžký, tak to uděláš? Můžu. Jeden string, 2 kopry, a 4 sticky. Ty, já mám 4 sticky. String mám taky. Já mám hrozný bordel v tom inventáři. Ale fakt jako brutální.
Až tak, jo. Jo. Jo, tak to uděláš. Jo, nůžky mám. A já doufám, že jich nepotřebujeme fakt 12, jestli jich potřebujeme 12. O, oh, super. Je to tady! Super. Ta-ta-da-da. A už ho nedostaneš. Ne! Ale paráda, máme konečně ironovej pickaxe, teda, abych se přiznal, nečekal bych, že to bude trvat takhle dlouho, než se a vlastně se nám zase jako otevřelo všechno ironový. To je pravda. To je pravda. Jakoby v podstatě tam nahoře v tom questbooku, jak máme tu main questlineu, tak tam konečně se můžeme příště jakoby vrhnout na to, že budeme se třeba věnovat tam právě tomu, aby jsme se pokročili třeba dál, že bychom vykopali teda ten redstone a jasný. Podemknou se nám prostě další věci, hele. Ale super. Jako takhle, řeknu, že ten modpack začíná být trošičku technický, ale je to jednoduchý. No, jednoduchý a my tady. Jako jak máme. Jako jo, ale jako takhle, je to takový to jako logický a ono ti to v podstatě všechno napíše, co máš jakoby přímo dělat. Jako je fakt, že to furt není jakože nic, jakože úplně, že něco spojuješ, furt to jsou jenom dvě věci, když už. Jako jo, ale hlavně ono ti to i vysvětlí samo, že třeba jsem teďku tady, tam máš si vykraftit nějakou věc a ono ti to rovnou tu věc celou popíše, co má, co to v podstatě dělá, to což se mi hodně líbí, musím říct, se mi to hodně líbí. A jo, jak říkáš, tam se ti odemkly teda nový věci, ironový. Dokonce v podstatě budeme si moc vykraftit i ironovej chestplate a takhle nový. Ano, ano, ten už mám. Věci a takhle. No a tě to získala od někud, ne? Jo. No, tady my se ho budeme už konečně moc vykraftit, no. Takže aspoň tak. Okej. Okay. Jak já jsem myslel, že tady se to mali ukončit, konečně jo. Máme teda iron, si myslím, že jsme hodně pokročili. Hodně, hodně. A uvidíme, co budeme dělat v dalším dílu, takže asi budeme pokračovat. Jo, mohli bychom si v podstatě udělat nějaký konečně věci na sebe, no, nový, jo. Lepší, dobrý, a mohli bychom třeba i někdy jít konečně něco prohledávat. A to bychom konečně mohli, že jo, aspoň hned nebudeme umírat. To je pravda, ale potřebujeme mít nějaké jako věci na sebe, aby jsme neumírali, no. Okej, takže se mějte krásně, doufám, že se vám to líbilo a další díl bude v pondělí u Wendy, takže se mějte krásně a čus. Čus.